Zajímavé. I've tried everything. The analysis circuits on the fabricator are fried. I can barely manufacture the most basic of materials. Want a battery? Welcome aboard, here, Captain. Have a children's toy. Need deep sea diving equipment? Have some lab tech. Hungry? I'll turn that fruit into dust for you. Going forward with trial and error. I hit every button here, it's got to make something useful eventually. Vital signs stabilizing. Já vlastně musím získat, já můžu získat i tu vodu z těchto stromů tady. To mi nedošlo. Z těchto tady cibulkových, cibulkový, aha. Ach jo. Ne, to padá na zem. Ach jo, to nevadí. Ahoj. Ano, jsme na pevnině. A máš štěstí, protože zrovna si jdeme poslechnout výsledek pevniny. Nebo výsledek toho setkání. Ten titan jsme asi ztratili, co? No to nevadí, je to jenom titan. Takže to teďka přečtu a potom si to pustíme. Technická ředitelka Yu, takže ona se dostala na místo setkání. Musíme na Auroru opravit dlouhovlnné vysílače a kontaktovat další, co přežili. Nemůžeme být jediný dva, kteří přežili. Důstojník Keen, takže přežili ředitelka Yu a důstojník Keen. Takové rozkazy nedal ani kapitán a ani já je vydat nemůžu. Toto není o velení, není to o hrdinství, je to o přežití. Moje pozice jako velitele jim nezaručuje pohodlí. Pojď z vody. Pokud se dostanu do potíží, pošlu ti své souřadnice. Nemůžu tě nechat jít samotnou. Tak pojď taky. Nedáváš mi moc na výběr. Přijat nouzový přenos od druhého důstojníka Keena. 2. A jo, 2 hodiny po poslední aktivitě. Toto jsou mé poslední rozkazy. Místo setkání byl omyl. Zaznamenal jsem přenos z ústředí Altera, nebylo slyšet všechny detaily. Zdá se, že poslali soubor dat na Auroru. Předtím, než jsme se dostali na Auroru, na nás zautočil tvor velikosti Leviatán. Ředitelka Yu a já jsme ztraceni někde na moři. Keen končí. Tak tady je výsledek toho setkání. Bohužel. We can't be the only two that made it. Those are not the orders the captain gave me, and they are not the orders I'm giving you. This isn't chain of command, it's survival. My obligations as acting commander don't turn on their convenience. Get out of the water. If I get into trouble, I'll send you my coordinates. I can't let you go alone. Then come with me. You don't leave me much choice. Received emergency transmission from Second Officer Keen, 2 hours after last activity. Rendezvous was a failure. Intercepted a transmission from Altera HQ. Seems they sent a data package to the Aurora. We were intercepted by a Leviathan-class predator before we could reach the ship. Consider the CTO and I lost at sea. Be safe. Keen, out. Tak. To se moc nepovedlo, no, bohužel. Ale aspoň víme, že oni dva přežili, nebo no, vlastně nepřežili, protože potom spotkali s tím Leviatánem, no. S nějakým Leviatánem. Jo, dobře, konečně už vidím dno. Já mnohem radši plavu blízko dna, protože to je mnohem, nevím. Když jsi v hladině, tak nic nevidíš nikde okolo sebe. Zatímco tady dno, jednak je to méně strašidelné, protože vidíš dno, vidíš všechno, co se děje. A taky potom... No, dají se zkoumat věci, prostě... Na dně oceánu se najdou všechny zajímavé věcičky.
Jak se dnes máš při ráno jinak, Red? To je... Ale no tak. Ach jo. No, to se to seká teďka jako. No nebudu. Nebudu, protože jich mám více než dost. Ale křementy třeba si vezmu. OK, to bylo docela nečekané. Našel jsem další ostrov. Jej, je tady další ostrov. Pevnina je krásná. Mně se líbí, jak začne plavat. OK, tak nic. Čumík. Dobře, takže se vracíme domů. Toto už jsme porozkoumali. Myslím aspoň. A co je tohle to za kámen? Jenom normální kámen. Já pořád velmi často skoro rozliju svoji vodu. Je taková tma. Aha, protože byl... Protože to byl eklips, si myslím. Zajímavé. Au, promiň. Jak se dnes máš při ránu? Jak se vyspala? Okoun. Dobré na zahnání žízně, málo kalorií. Obtížně jej udržet v žaludku. Zajímavé. Nepříjemně svrbí. Dehydratuje ale na síti. Co je tohleto? Purpurová deštička. Starovíka mimozemská deštička s purpurovým znakem. Zajímavé. No vlastně můžeme teď udělat... Aha, nemáme plány na tohleto. Tyčové osvětlení můžeme udělat, ale tak to nebudu. Tvrzené sklo? Opravdu dobré, to jsem rád. To rád slyším. Už jsi snídala? Talkerův zub. Talkerův zub. Zvířecí návnada.
Ok. Já udělám... A sakra, musím vytáhnout věci z tam toho. No vidíš, jak jsi šikovná. Proč koušeš moje plavidlo? Ne, nech ho být. Boom. Bonk. Dostal si bonk za to, že jsi obtěžoval moje plavidla. Bonk. Zhnilý malý melon, zajímavé. Kousání se rovná láska. Zajímavé. Tak Hello, Mijamtor. Today is streaming check, but thank you for stopping by. I appreciate it. Nebudu to říkat, že to není pravda, protože je pravda, že kousání se rovná láska v mnoha případech. Gracias por venir. Lo aprecio mucho. Takže, co musíme udělat? Tohle to tady uděláme na trojku. A vytvoříme si další... No, toto je vlastně důležité, jo. Vlastně uděláme si tohle, protože není důvod, proč to neudělat. Vytvoříme si naše vlastní... Místnost. A proč ne další místnost tady? It may be prudent to separate work and leisure spaces to maximize productivity. Treat this space as your home, but never forget that it is not. No vidíš, ne všechno kouzání je láska. Zpráva. This is Sunbeam. You know Aurora. We're from a little transgov on the far side of Andromeda, and we have a saying there. There's no bad without the good, no good without the bad. Sounds like you tasted a bunch of the former, but that only means you're overdue a whole lot of the latter. Might just be we're in. We're scanning for somewhere to park. We'll be in touch when we find it. Sunbeam out. Teďka vám to přečtu. Teďka jak skončí vám, až udělám něco, tak vám to přečtu. Kde máme křemík? Nebo ne křemík, křemen. Tady ne. Tady taky ne. Tady taky ne. Tady taky ne. Tady máme křemík. Křemen. Ach jo, já to nedokážu říct správně. Dobře, takže, ale vlastně, já si nemyslím, že budu potřebovat křemen. Protože to udělám takto. No, budu potřebovat vlastně dva křemeny. A udělám to takto. Přepážka máme tady tepelné čerpadlo, světlomet, venkovní záhon, vnitřní záhon, modifikační stanice, tahle ta je důležitá. Neobvyklý panáček a zelenou stěnu. A uděláme si... skřínky. Dobře, takže vytvoříme si... Tady si vytvoříme skřínku. Jednu. A druhou. A tady dáme titanium. Vlastně toto teďka potřebuju, takže to nebudu sem dávat prozatím. Dáme si tady nástěnou skřínku. A tady bude křemen. Pip.
Toto necháme bílou barvu. Dáme si další skřínku sem. Že bych mohl to udělat ještě trochu dál. Aby se tady vešly dvě. Ale ano. No to nemusím trochu níž, aby to bylo rovný. Vůbec to rovný není, ach jo. Takhle. Už je mnohem lepší. Mnohem lepší. Tady dáme sůl. Sůl. Sůl je taky bílá. No o tom mění nepovídej, prosím. To bude hodně těžké udělat, aby všechny byly rovné. Zlato. Podívej, tady jsi ty? Rubín. Zlato je žluté. Jak se to dělá? Zlato. OK. Rubín. OK. Co ještě máme na sobě? Rubín. Tady nic není kromě titánia. Korály. Tyhle ty jsou zelené, protože to je příroda, že jo? Pip. Toto není korál. Ach jo. Syntetické. Ne, to mi neříkaj, že tady se nevejde další. Že jsou úplně zatračený až na konec. No, nejsou úplně zatračený na konec. Podívej, tady je škvíra. OK. To bude hodně bolestivé udělat, aby to bylo příjemné pro moje oči. Prosím, řekni mi, že se vejde další. Ne. Dobře. Odinstaluju hru. Ne, to neudělám, ale ve mně to. Dost mě to štve. Korál. Ach jo. Syntetické. Tady dáme dezinfekci. Asi máš pravdu. Asi bych měl. To je tady krásně, tyhle ty čtyři jsou tady dobře. Ne. Trošku níže takto.
To není správně pořád. Ach jo. OK. Zlato. Toto byl rubín. OK. Toto byly korály. Tady jdou korály. Tady jde zlato. A tady jde rubín. To ještě vezmeme. Syntetické. Baterie. To všechno jsou 100%, ano. 100%, 100%, 100%. Takže máme 3 nulové baterie. Dobře. Co ještě můžu dát sem? Bojky jsou syntetické. Svítilo nechám tady, nůž nechám tady. Mazivo je taky syntetické. Energetický článek nechám tady, baterie taky nechám tady, i když jsou nulové. Konstruktor ne, ale skener si možná nechám, opravátor si třeba taky nechám, laserovou sekačku nechám tady, syntetické. Šedou čepici můžu nechat tady třeba taky. Purpurová dešička je syntetická taky, a síťovina syntetická. A udělám další pro vybavení. Musím se napít, díky bote. Vybavení. Jaké barvy jsou tady vlastně? Je nejenom dvakrát bílá je tam. Nevím proč. Takže vybavení nechám tady. A čepka není. Ale tyhle ty dvě věci jsou. A tohleto nůž svítil na. Dobře. Přežití. Budeme tomu říkat. A bude to červený. A bude tady voda, jídlo a pití. Pití, jídlo a lékárničky. Jídlo, to dáme taky sem, protože to je jídlo. Mezitím si stalkeři hrajou s našimi kamerami. Se strany na druhou. Ne, toto ne. Sem dáme ingoty. Je tady černá někde náhodou? Dáme tmavý modrou. Ingoty nemáme v inventáři žádné. Toto dám sem, protože nevím, kam jinam to dát. A pokud získáme mnohem více věcí, tak to dáme někam jinam. Tak to nějak jako se třídíme, ale zatím to nechám takhle, jak to je. OK, toto sem. Toto taky sem. Hmm.
Ale to je vybavení. A asi světlice taky jsou vybavení. A lampa taky. A duchový měchýř taky. A hasící přístroje taky. Cože, to už je to plný, jo? Už je to plný. Takhle to nechám. A tyhle ty dám sem. To nazvu bio. A dám sem taky sem. A přežití, dáme sady lékarničky a jídlo. Počkej, proč je tady? Ne, to je můj vintáž, dobře. Křemen je kde? Počkej, toto jsem nenazval? Ne, toto jsem nenazval. Křemen. Pip. Okay. Bylo tady bio. Tak se mýlím, nebylo tady bio. Rubín. Taky nebyl rubín, ale je tady zlato. Olovo. Musíme udělat jednu skřínku pro olovo. Olovo. Olovo je takové taky tmavé, takže to nechám. Ne, to jsem nechtěl. Takže to nechám na modrou. Měď. Měď. Pip. Diamanty. Lithium. Díky za follow, vítám, vítám. Vítám tě na streamu, doufám, že se budeš tady bavit. Teďka si trošku třídíme základnu, protože zrovna jsme vyzkoumali tu multifunkční místnost. Tak si vytváříme svoje první skřínky a jmenujeme je a tak dále, a tak dále. Lithium. To je s háčkem. Co ještě tady máme? Dáme tady tyhle ty plakáty. Lékarničky, titan.